Jmenuje se Vašek Kalkuš a už čtvrtým rokem s manželkou v rodinné firmě vyrábíme tekuté karamely nejrůznějších příchutí. Náš karamel je unikátní v tom, že ho vyrábíme ručně podle tradičních receptur našich babiček a používá se absolutně na všechno. Děláme třeba i slaný karamel s chili na maso a podobně. Na vlastní triko jsme se rozhodli podnikat proto, že chceme mít svůj čas, budoucnost i finance ve vlastních rukou. T-Mobile rozjezdy nám potvrdili správnost naší vize, naší práce, naší budoucnosti. Narostlo nám obrovský sebevědomí do další práce. I vy podnikejte na vlastní triko.